Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dramatický příběh mladíka, který musel dozrát v muže. Tragický příběh ztracené lásky. Nebo komedii o lidských slabostech a o jednom kouzelném kocourovi. Dvere do Korán, 9 kruhů pekla nebo Až přijde kocour. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.